Jo, jsem tady s kámošem. Čus lidi. Tak, nový let's play třetí ze SF. Tak a my jdeme splachovat, takže hodíme si tam věc. Jo, už jsem si hodil touhy, takže sorač. Tak a my jdeme splachnout. Tak zavřu oči a budu odpočítat 3, 2, 1, teď. Epikando. Dobrý! Dobrý na 300, takže vyvedeme splachování. Hodně dobré, takže aspoň něco, no. Čivoga. Dobrá. Prodáme, kopne elík. Nasadíme ho. A jdeme zkusit podzemko. Jo, v minulém videu jsem sundal toto podzemko, toto a toto. Takže už jsem 105. A jdeme zkusit, je mi jedno, jaké to jsou levely, ale jdu zkusit bose. Lol. To je smůla, tyjo. Jo, dobré, takže si tady už dáme jenom poštu, co mi do cechu, super lidi, je to fajn, takže se nenudíš a chceme to vytáhnout a víš. A ty by si nám hodně pomohl, bony máme dobrý, každý týden v neděli dáváme podzemka, těšíme se. Děkuji za 5 AV, koukneme se. Dám, to je 100krát lepší. Igor, kdo mi ale napsal? Byl to on? Ne. Jo. Tenhle. Tak, jo, pozvánku přímo rád. Dobrý. Když se jdeme kouknout, nechceme hlídku, ne. Tak, jestli to prohraju, tak to bude docela potupa. No, nevypadá to tak, že bych prohrál, jestli mi teď nedá kritik. Dobré, fail. Dáme si hlídku. A přesouváme se na nový svět, na další svět. Pozice zlepšu. Tak, S7. Terulinka. Tak, od minulého videa se nezměnilo. Proč to nedáš na to, do věže? Nevím. A pak je... 858. Víš, proto jsem to dal, ale má to lepší tam. Ale má to lepší rozptyl. Tak vyhodíme. To hodíme Ne, to dolů. ještě dáme na tu holku. To jak moc, ne? No, A jo, Gunikunda. Dobré, se hodí jelík. Jo, lidi, jenom jsem chtěl říct, koho baví Shakespeare jako hodně, že bych se díval na let's play, tak se určitě podívejte na Nitusový LP. Jsou tam hodně dobré let's play, jo. Ale radši se dívejte jako na nás. No, na něj. Tak, jedeme dál. Jdeme si zkusit podzemko. Siamská dvojčata zkusíme. Jo, pojď. Vypadl, no, Počkej, jaké jsou velíky. tak vylepší, ne? Tak dáme ten elík, ne? Nebo počkáme na XXL. Tak já bych, no. Zkus jednou toho. Dobrá, zbytek necháme, protože je exp event. Dobrý, ubral málo, ten ubral hodně. Kundička, ona! Je to tam, lidi! Je to tam, je to tam, je to tam. Ale jak to, že ho Kunikunda dala? Vždyť to je úplně nelidský. Ty Takže pytlo. tohle bude, Tohle je snad ten nejlepší bude, video. název videa bude Hodně dobrý. Nějaký vymyslíme. Kundička to drtí, ne. Ty Ale pytle. to se nestává si to- každý den. Zkusíme další věž. Jenom kdo to je, květulku. Je to var, který má milion více hápek. Ty pytle. To ne. To ne. Zkus ještě toho. Já je vylepším. Počkej, co? Lepší kuník. No, Tak. Tak. Chybí nám málo goldu. Nám chybí tak 200 goldu. Ale tak udá. Tak mám to prodat?
Aby jsme si zvýšili. Tak to ne. Zkus toho ještě, jak se jmenuje. Ty siamské dvojčata zkus. Ty bido. Jo a lidi, já mám lepší album na S22 než tady. Já tam mám 8572. Tak jenom ho vylepší. Jo, vlastně Tak jsem to bylo vylepší. hodně hustý. Takže hodně vyvedený díl. Kritik. Nedám ti, nedali kritik, jo. Pytle. Kdyby nám nedali kritik, jo, tak by možná padlo. Tak, taky lákr, ty vogo. Hej, jak, ale to nechápu furt, jak ta Kunikunda mohla sama, tyjo, dát... Jak ta Kunikunda mohla dát sama, tyjo, toho medvídka, tyjo. Nemožné, ještě s takýma věcma. Ještě jí zbylo 3/4 hápek. Asi dala samý kryty, tyjo. Spíš samé vyhnutí si myslím, a ten. Nějaký ty Tak dáme arénu a přesuneme se na další svět. No arény prohráváme, ale podzemka vyhrávám, takže jdeme. No, co? Tak na S2, na tom Larry 00 jsem udělal nový level, jo, takže 150. Takže je krásně zakulacený. Takže hospodu dáme. 177, 196 za 8. To dej do té videu. A měl by si skoupit zvíře. Lepší. Tak mi jdeme zkusit ještě. 64. Dobrá. Tak to jsme dali. Tak, podzemka zkusíme. Až do žrouta zkusíme a uvidíme. Na něho vyklikej, pardon. Tak, dobrý, takže nevadí. A co jsme tady ještě tady dělali? Takový nějaký. Počkej, koho ještě začali docela šestý vtasit boj první. To asi jo, když budeš tasit první, ne? To je jedno. Nebo boty o 30 sekund rychlejší hospoda, to asi jo, že? No, třeba ty. A větší To všechny. XP. Jo. Tak, To je tak hezký zakulacený. Tak dej ještě koupíme ten- elík. ten víc. A koupíme co ještě? Tak už nemusíme to asi nic kupovat. Ještě se koupíme. Až budu 151, tak můžu vylepšit pomocníky, jako o jedno. Tak a my se asi už přesuneme. Ne? Ještě zkus podzemko, vyklikej na něho ty houby. Dobře. Nevadí. První pokud Koukneme se na výzbroj pomocníků. Tady je pik, takže hustý. To kde vzal? Spláchl. Ježiši. Tak, krásné věci tady má. A my jdeme na další svět. S23, kde jsem si trošku udělal goldy a hubky taky. Tady dneska se chystám dát si 300 touhy. Nebo aspoň se pokusit o 300 touhy. Obratnost To je 36. hustá, ale zase šetřím houby. Tak jednu houbičku. 22. To vybral. Koukneme se na ostatní výzbroj. Tak já ji koupím, no. Tak, nemáme, prodáme. Prodáme všechny šunty. A jdeme do čaráku se kouknout. Ty nemáš to? Ne, mě to nechce padat. Tak vydrž 15, vydrž 20. Takže jdeme se kouknout do cechu. Přispějeme jim hodně goldů. Já vím, jsem štědrej. A jdeme si to naklikat do statů. Já bych teda do výdruže. No. No, velký kritický zásah to mám vidět. No. Úplně mega. A jdeme zkusit tady toho grázla. Nevadí, jednoho úplně. Yes! No, padl, takže dobrý. Level, dobrý. A my si jdeme dát pivka. Dneska to pojede. Tak. Ale prodává se za hodně. 4000 expu bereme. Kolik nám chybí? 2000, dobrý. A my se přesouváme No, zpět. na S1 japonský a potom na S5.
Tady, kdyby se mnou někdo chtěl hrát, tak může. I na S1, tam máte až takovou dobrou 29. Tak, no škoda. Okřídlak XXL. Si ho zatím nechám do zásoby, než padne obratnost. Tady nic, tohle mám z prvního podzemka. Dobré, a jdeme si sundat nějaké tý podzemník. Protože tady už moc nehraju, ale koupím si ho. Se vylepší a jde do toho. Co si zlepším, jestli 40, já si, ne. Tak, a štěstí. A my jdeme na podzemí. Zkus. Já vím, že jsem lama, jako, nejsem lama, ale já neporažím podzemka, takže ohavný gremlin je o level menší, takže ho jdeme. No, o level větší. Oh shit, man. Ty vole, to člověka naštve. Je to hajzl, takže. A ty na něm jako moc nehraješ, ty vole, a to máš jako... Touhu mám odjedou, protože Sofobot? mám jednu takovou věcičku Sofobot přes telefonní aplikaci, klidně vám ji ukážu, není to cheat. Je to akorát, vidíte, 0 hloupnič, akorát to dává hospody. Klidně se koukněte na obchod Play, že to tam vážně je, to obrázek je houbička, takže my se přesouváme na S5. Tam to dává. Dobře, počkáme, než se tady Lukáš přihlásí, protože já už na S5 nehraju. Ale můžu vám darovat moji postavu. Tak tady máme hospodu. Už jsem dodělal právě teďka před chvílou sklo, takže super. Epiky, asi už do Vécka. No. Počkej, Tak, my se koukneme do čanáku, co tady může být magického, to neberem. Koukneme se na postavy na staty, takže dobré. Lol, staty 1600. No. My jdeme zkusit podzemko, na koho teď utočíš hrdlařez? Na... Ty vole, nevím. Nevíš, tak mám zkusit. Tak zkus tohle. To jsem málem dal, bylo to málo. Ty vole, Pojď. dneska možná padne, ale pokud nedám. A pojď kryty! Ještě jednou mu na ně dej. Ty vole, to naštve. Takže uvidíme, jestli ho dá. No. Teď kritik přes celápka. Dobrý, dáme hospodu. Nemá zvíře, takže nevadí, ale dáme si arénu. Proti 75 se v Varovi. Nevím. Mohl by. A lidi, jenom jsem vám chtěl říct, že od levelu 66, pokud ještě nikdo neví, máme v čarobchodě nápadnou knihu, kde máme svitky různé. A tam, já už mám pár svitků. Šikuju, nějaké to. Jeden stojí 2000, myslím, že to mám teda koupit. No. Tak počkej, vybereme ty nejlepší. Chceš expy? Jo, to super. To je pro houbičkáře. Chceš o 50% větší šanci, že ti padne houba? Vlastně. A nebo počkej, co to jde. Více zlaťáku přijde do družství. Na 0 goldu. Tak a na S1 zajdeme. Ježišmarja, fail. Já mám teďka s 22, no 21, teďka nevím. A nechce mi, furt mi nechce padnout klíč od druhého podzemí. Můžeš. Takže se přihlásí. Dáme se kouknout asi na postavu. Veverky už jdou. To je taky lamsnice, už teďka nemám žádný střed. Nikdo nechce pozývat. No.
vrneme se. Krásný epic. To mi padlo z toho, to mi padlo z kostěného válečníka. Hovno. On tady má jen do Turečka. No ne? To asi ne, že? Ne, Jdeme dát hospodu, anebo arenu zkusíme a podzemko. Mr. Voodoo zkusíme, ale je to velký killer. Ty pytle. Chceš to zkusit ještě jednou? Tak to ne lidi, 454 HP, když to je úplně nelidský, ty vole. Tak, krásný kritik. Co, dej mi hodně ještě něco do statu. Dej mi... Do čeho? Dá si dát. Jo, do toho, dobře. Tak a dej to do toho. To zkusit ještě jednou. To asi nepůjde. No, Ale tak. slušně nám to dneska popadalo. A my už se rozloučíme, takže do dalšího videa, čau.